Proč se staly vltavíny světovou raritou a kde je na jihu Čech můžeme najít? Odpovědi na tyto otázky a mnohé další zajímavosti o těchto vesmírných kamenech přináší nová kniha s názvem Fenomén vltavín, aneb tajemství a krása drahokamů z nebe. Knížka pro každého, protože pokračuje vlastně v tom smyslu muzea, v tom, že jsme lidem chtěli říct, že v jižních Čechách je něco jako velmi krásného, zajímavého, tajuplného, a na druhou stranu je to světová rarita, přírodní unikát. Jestli tu knihu si přečtete, tak se tam o tom adrenalinu a o té závislosti, protože ta láska k vltavínům, jako v podstatě každá láska má do určité míry charakter závislosti, a kdo tomu propadne, tak se tomu těžko odolává, a nemá to jenom tu finanční stránku, jako že to má jako hodnotu, ale prostě ta závislost na tom, že kopnete do stěny a vypadne vám vltavín a jste první, kdo ten vltavín po 15 milionech let viděl, on ho neviděl nikdo ani před těma 15 miliony let, ale že prostě ho první držíte v ruce, tak ten zážitek je prostě nepopsatelný. Na slavnostní křest knihy přijal pozvání i herec Pavel Liška, představitel hlavní role ve filmu Zloději zelených koní, který vypráví příběh kopáčů vltavínů. Vítaným hostem byl také sám autor literární předlohy Jiří Hájíček. Tak jako každý kluk tady v jižních Čechách k vltavínu mám blízko, takže já jsem tu předlohu psal, to už je spousta let, a napsal jsem ji tehdy asi za 3 víkendy. Byl to takový rychlej, dobrodružný příběh a vzpomínal jsem si přitom na věci, které jsem zažil, když mi bylo 17-18, na lidi, který jsem znal, na příběhy, které jsem buď sám prožil, nebo spíš jsem je slyšel vyprávět. Ten román jsem napsal vlastně někdy v roce možná 97, už se ani nespomínám. Vyšel v roce 2001 v Hostu, byl to můj první román publikovaný, a to natáčení se pak připravovalo asi 8 let. Byl to pro mě objev a já jsem žasl nad tím, když jsem četl tu knížku Jiřího Hájíčka, tak jsem si říkal, jako do jaký míry to je všechno vymyšlený, a pak jsem ještě byl pro mě jako objev další, když jsem zjistil, že to se zakládá na realitě, a další jakoby stupeň toho jako mýho velkého objevu z tohohle tématu bylo to, když jsem se setkal s opravdovýma kopáčema, lidma, kteří mu tomu zasvětili celý život, a takže pro mě to je zjevení jako téma, vůbec že tady máme takový divoký západ nebo divoký jih. Vltavíny jsou světovou raritou nejen díky svému vzniku, ale také jasně zelené barvě a čirosti, která z nich činí opravdový drahokam. Mnoho lidí věří, že vltavíny mají na člověka blahodárný vliv, skrývají tajemno a pomáhají v hledání duchovní cesty. Jsem rád, že ten kraj, který mám tady tak rád, ty jižní Čechy, a ten kraj, kde já mám tu chalupu, kde trávím ten svůj odpočinek, že jsem obklopený tajemstvím, protože ty vltavíny v sobě skrývají tajemství, který z velké části je už jako objasněný, co se týká jako té historie a to, jak to všechno vzniklo, ale přesto to tajemství v sobě ukrývají 15 milionů let, představte si to na zpátek. A pak někdo takhle kope a najde vltavín a drží ten vltavín poprvé v ruce a je první, kdo ho drží v ruce, a 15 milionů let uběhlo od té doby, kdy se tam prostě spadla, kdy se tam začal vrstvit. Autogramiáda přilákala i řadu sběratelů a také samotné hledače vltavínů z jihu Čech. Milan Prchal hledá tyto magické kameny už 650 let. Jeho sbírka čítala neuvěřitelných 25 tisíc exemplářů. Největší jsem našel v roce 69 jako svůj 3030. kus. Našel jsem ho u kamenného újezda. A od té doby jsem našel 22 tisíc vltavínů, ale největší měl jenom pouze 52 gramů. Takže já jsem na ty největší neměl štěstí. Ale je to o tom být na tom poli vždycky první ve správný okamžik. Pestrost neživé přírody je pro hledače vltavínů na jihu Čech velmi lákavá. K nejbohatším nalezištím u nás patří místa kolem Slavče u Trhových Svinů, Besednice, Ločenic, Chlumu nad Malší nebo Vrábče. Vltavíny z těchto lokalit, ale i třeba z Moravy a Chebska, si můžete prohlédnout v Muzeu vltavínů v Českém Krumlově.